začátečníci, tady nebyl profi kategorii. V rámci kategorie Disco Dance začátečníci věkové skupiny junioři se na 3. místě s choreografií Come on, umístilo taneční centrum Beta Pardubice. Blahopřejeme, gratulujeme. Taneční centrum Beta Pardubice, 3. místo, choreografie Come on. Pokračujeme vyhlášením místa 2. ve stejné choreografii. Ani v tomto případě nepůjdeme daleko, protože 2. místo získává taneční centrum Beta Pardubice. Parampam, název choreografie, která je v tomto případě na místě 2. Předávám Digol, ale to je všechno, co má tam nové zbytek. 2. místo. Přátelé, na místo 1. v kategorii Disco Dance začátečníci, junioři. Ani v tomto případě nejdeme daleko. Taneční centrum Beta Pardubice, Future is Now, název vítězné choreografie v kategorii Disco Dance začátečníci. Ti, kteří třeba nezískali cenu, kterým se dnes podle poroty neúplně tak dobře dařilo, i vy od nás něco získáte, prostě to máme samozřejmě ceny. Teď každopádně pokračujeme vyhlášením profi kategorie, tedy profi Disco Dance juniorů. 2. místo.